Tak, ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím. Zdraví vás Valonek zase zvenku, jak vidíte tamhle vzadu. Ten nádherný, krásný výhled v přírodě. A kde jsem? Jsem kousek za Tanwaldem, je tam dole, vlastně pár kilometrů, nebo možná kilometr, ani ne, je tam Tanwald. No a já jsem v části, který se říká Žďár, a je to tedy směr nahoru, k Tanvaldskému špičáku, kam já se dneska vydávám, a vítám vás teda u dalšího dílu, druhého dílu z mojí malý série s balonkem na vrchol. No a jak vidíte, tak dneska teda čistě ostrojen turisticky. Dneska to nebude kolo, protože tady to pro kolo není, pro silničku už vůbec ne. Na horsky možná místama, kdyby se tlačilo, tak by se dalo, ale tímhletím směrem, co jdu já, tak asi ne. Takže dneska pěšky, no a jdu teda na ten Tanvaldský špičák, což je nějaký 2 km odsaď z toho místa, co vycházím, a nějakých 300 veškových metrů, takže myslím si, že docela fajn, příjemná procházka, je nějakých 10 hodin ráno, 3 stupně, co jsem tak koukal, jinak je teda 24., takže dneska Vánoce, takže takový vánoční výlet. A tak jak to znáte už z toho předchozího dílu, pokud vydržíte se mnou až nahoru, kdybych vám teda chtěl ukázat nějakou část té cesty, tak nahoře opět zase nějaká soutěž. Dobrý, já teda vyrážím, protože už se těším, až si nahoře uvařím čajíček, odpočinu si nahoře, doufám, že bude něco vidět, je trošku zataženo. No a tady za mnou ještě teda vidíte turistickou tabuli, no a tam nahoru mi pokračujeme. Takže vyrážíme, nezdržujeme se, těším se na čajík. Šlapem.
Tak, jsem nahoře. Nádherný výhled 5 metrů. Ale bohužel o tom to je, o tom, že je to něco jako taková pitva. Nikdy nevíte, do čeho jdete a nikdy nevíte, jestli když dojdete nahoru, tak jestli bude něco vidět. Takže já nevím, jestli bude vidět i něco za mnou. Každopádně jsem nahoře. Tadyhle je vidět možná trošku lanovka. Uvařil jsem si čajíček. Já si vás tady položím. Takhle. Tak. Takže na zdraví. No, jsem tady nahoře. Tanvaldský špičák, tohle je skalní vyhlídka. A to byl teda další díl s balonkem na vrchol. Možná udělám ještě nějaký záběry cestou dolů. Každopádně ještě teda uvidíte, nebo možná teďka v tuhle chvíli vidíte, kam schovávám další soutěžní e-mail. Takže kdo se sem dostane, ten e-mail najde, musí se tady vyfotit. Myslím si, že není problém se vyfotit telefonem nebo čímkoliv jiným, aby jsme měli fotku jako odvěření, že jste tady fakt byli. A mohli jsme ji samozřejmě vystavit potom. No a na ten soutěžní e-mail, když to potom tu fotku pošlete a napíšete, tak získáváte 2500 goldů na váš herní účet. No, co jinak k tomu víc dodat? Bohužel asi si postupně musíme zvykat tady naší matičce zemi na takovýhle zimy, na to, že je 24. prosince, tak nikde ani památka po sněhu, tadyhle jediný asi 2 cm za zasněžovacím dělem, ale jinak hrůza. A bohužel ty poslední zimy tak bývají, že to tak bude asi pomalu pravidlem, takže si musíme vlastně říkat, že takovýhle zimy budou. No a to je snad opravdu všechno, takže já děkuju za cestu nahoru s váma, nebo se mnou, že jste šli, doufám, že se líbila a u nějakého dalšího dílu s balonkem na vrchol se budu těšit. Jinak dole v popisu pod videem jsou 360 stupňové fotky, odkazy, takže se můžete mrknout, kdyby měl zájem se podívat na pár fotek takhle z tohoto místa nebo z té cesty nahoru. A to je snad opravdu všechno. Takže někdy příště, ahoj všem.